que va para Sardinilla. Pero no tiene guía. Está en Sardinilla. No sé ni para que lo subas al bus. Jsme v polovině týdne před programu českých poutníků zde v Panamě. Dnešní den jsme se věnovali misím. Poutníci měli za úkol navštívit domy v chudé oblasti zdejší diecéze. Ano, jsme se setkali v kostele spolu s naším panem farářem, který nás tady přivítal v Buenos Vista, a potom jsme byli rozděleni do skupin podle národností Čechů, Ekvádorců, Brazilců a Salvádorců a přesunuli jsme se do jedné z místních osad v panamské Buši, kde jsme vlastně mohli poznat život tamních rodin a taky zkusit trošku místní evangelizaci, kterou jsme mohli zakusit nějakou blízkost pána. Četli jsme z Písma svatého, rozdávali jsme jim obrázky našeho pražského jezulátka s modlitbou ve španělštině a myslím si, že to pro nás, pro všechny, mohlo být pěkným setkáním s místní komunitou a s tím, co tady ta farnost prožívá, protože je to farnost velice živá, velice dynamická, nejenom v té hudbě a v tom rytmu života, ale i v tom, jak prožívají svoji vlastní víru. A když už všechno utratil, nastal v té zemi veliký hlad, a on začal mít nouzi. Šel a uchytil se u jednoho občana v té zemi, ten ho poslal na pole pást vepře. Těžko říct, ale myslím si, že není dobré házet flintu do žita a jít do toho trošku se zápalem srdce a s naším takovým mladým duchem, který by se do toho vrhnul a zapojil. Myslím si, že je to jiná kultura, jsou tady na to více zvyklí, ale myslím si, že i u nás by to mohlo mít nějaké plody třeba do budoucna. Byla to bezesporu zajímavá zkušenost potkávat se s lidmi tady místními, jenom poslouchat, co ti panamští tady naši dobrovolníci povídají, tak to bylo zajímavé. Pro mě třeba to bylo velmi dobrodružné, protože jsme tam brodili řeku, tady s kolegou Martinem jsme to zvládli a bylo to celé takové dobrodružné pro mě. Díky tomu vozíku. Mně se to moc líbilo, setkat se s místními lidmi, vidět, jak žijí, jak bydlí a zažít vlastně ten jejich život každodenní. Byl to skvělý, nikdy jsem nic takového nezažil. Je super vlastně vidět, jak to tady funguje. Já jsem to prožíval i skrze tu džungli, kdy jsem vezl laťku ještě s ostatními, kteří mě pomáhali. A pro mě to byl takový jako skvělej jako výsledek, že jsme mohli k někomu přijít, předat slovo Boží a společně jim tam naplnit domácnost tím Duchem Svatým. Jedna rodina nám dala manga a pak nám dali ještě kokosy a to bylo výborné v tom vidět, že nejenom my jsme dávali, ale taky jsme přijímali od místních. Thank you for the regalo. Závěrem vlastně bylo to, že jsme naše rodiny, které jsme navštívili v domácnostech, pozvali na společný oběd, který se odehrával tady v areálu okolí kaple svatého Josefa. Jsme se účastnili společně od 3 hodin adorace, poté jsme měli s naším otcem biskupem Pavlem Posádem mši svatou. A při té příležitosti jsme se vlastně my jako česká skupina mohli ji účastnit více o to, že jsme byli zapojeni do zpěvu ze scholou, žalmu a tady těchto dalších liturgických úkonů. A na závěr, což nás velice překvapilo, tak nám místní farnost velice srdečně poděkovala, měla pro nás připravené malé dárky. A co bylo největším vrcholem, bylo to, že otec biskup už chtěl skoro odejít a už byl prostě všichni byli připraveni k odchodu ve slavnostním průvodu z kostela a místní farnice mu předali velice pěkný dárek a ještě mu ve španělštině lehce naznačili, aby ten dárek rozbalil.
pan biskup, tak jak to umí, s takovou váhou legrace, to vytahoval velice pomalu, velice si toho vážil, že může nás takhle všechny napínat a nakonec dostal moc pěknou sošku svatého Josefa s Ježíškem, který je vlastně symbolem tady tohoto kostela a o co víc říkal, že vlastně každý kněz si cení mše svaté první v kostele, které má a říkal, tak vidíte, po tolika letech jsem knězem a biskupem a nyní mám vlastně tady svoji primici. Kesopa? Cool! Chtěl bych mu pozdravit naše rodiny, i naše přátele, všechny farníky. Zdravíme všechny do Velké Býteše, slíbili jsme, že vás pozdravíme a co slíbíme, to taky splníme. Hola! Hola amigos! Zdravíme Ostravu! Je to tu fajné! Je tu hit jak cip! A zdravíme Skřipov! Zdravíme Jablunkov, Hrádek, Těšin a Havířov! Na mě už byla jen Vendrině. Ahoj! Ahoj! Chtěli bychom poslat pozdravy do Tišnovské farnosti. A poděkovat, že nám tuto cestu umožnili. Tak ahoj! Ahoj, děkujem! Zdravíme celé naše rodiny a všechny kamarády a známé z Moravanu Kyjova. Z Kroměříže. Ujezda u Brna. Z Lisic a z Drnovic. A pak také zdravíme členy společenství Vstaň a choď. Orlíky. A taky Aršáky z Brna. Ahoj! Čaute, chtěl bych vás všechny pozdravit v České republice, zvlášť moji farnost v Novém Jičíně, moji rodinu celou. A to je tím pádem vše. A snad se zítra uvidíme. Milí přátelé, to je pro dnešek všechno. Děkujeme vám za modlitby, za přízeň, za to, že nás sledujete. Zítra se opět na vás těšíme v 19:50 v Panami žurnálu na televizi Noe. Hasta luego!